OK, takže zase jsme našli Atlas, Random Lock, a tohle ten Random Lock je speciální v tom, že je ve 3 hodiny ráno. A je to docela teda zajímavý, protože jako můžete si všimnout, že tady teď mu zaplí lolko. A když tady mám TeamSpeak, ale to se už nemusíte vidět. A prostě nudím se a prostě jen tak hraju a tak dále. Teď jsem hrál se Shadym CDčka, jsme dohráli. A jinak, jestli neznáte Shadyho, tak před 4 rokama hrál asi, nebo před 5, nevím, teď se nejsem z té profesionálně CDčka, takže jsem měl trošku rozklad. ale co? Prostě jen tak zjistím, proč ne, že? Lolko jsem zapnul teď, protože potřebuji udělat trošku level a trošku na expit. A jinak nic asi zajímavého není. No, tohle bylo fakt jenom rychlý random walk, prostě na pár sekund, na pár minut, na minutu, prostě já nevím, kolik to má, minutu 12, no, asi tak jenom prostě, že že jsou 3 hodiny prostě ráno a hraju prostě louto, jako nevím, no, prostě není na to nic zajímavého, ale prostě why not, že jo. Takže to bude asi všechno z tohohle random logu, protože fakt je jenom takový rychlý random log, jenom pro zábavu prostě. A pokud se vám video líbilo, dejte like, vyberte popřívat komentář. A počkejte, ještě jsem něco chtěl říct. Dneska možná teď někdy natočím asi první díl z Halo Combat Evolution. Teď se nejsem z toho zase to jedno. A snad to natočím, pokud tam to nezapomenu, tak to natočím zítra ráno, nebo dneska ráno, přesněji. A tak no. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřeba, komentář. Nebo se uvidím za vodeští, že kurva, už se přeřekávám. A čus.